Já akorát vím, jak slastný je nemuset platit nájem ani hypotéku, ale to je tak jako všechno, co k tomu můžu dodat. No jo. No jo, ty milionářů blbé. Doslovně každý, kdo řekne, že stok na účtě je totální základ a má to každý druhý, tak sedí v dětském pokoji u rodičů a má smyšlené. Co to je za kokotinu? To jaký náklad teď ten donátor poslal těm lidem, já se poseru. Ervino zhodil 40 korun. Každý, kdo kurva řekne, že stoká na účtě je totální základ a má to každý druhý, sedí v dětském pokoji u rodičů a má smyšlený představy o životě. Tohle z toho si říkám úplně u každého komentáře pod Voltejmrovým videem za poslední dva týdny minimálně. Počkat, ale když sedí v tom dětském pokoji u rodičů ze stoka, tak zároveň... Tak to jsem já 4 roky zpátky, nebo... Kde? To jsem já 4 roky zpátky v tu chvíli. Aha. Musíš říct, rodiče seděj u mě, musíš klasicky použít ten trik, že já jsem to koupil ten byt, takže máma vlastně bydlí u mě, to jsem taky říkal no, vlastně, než jsem se odstěhoval, protože to byla pravda. Když ona to říká, tak mi vyhodí hned. No jo, tak to bys ho musel koupit a ne čekat, až ho zdědíš, ty vole, já ten byt fakt koupil, vole. No jo, no, tak ty jsi boler, ale to se povede málo komu. Ještě někdo to říkal, Pavel myslím, že to říká, že máma bydlí u něj. Rest to taky říká, ten to taky myslím koupil. Nebo splatil hypotéku mám na mě. Jo, to asi možná. Akorát Vanessa nic nekoupila a její rodiče přepsali majetek na ní, aby mohli vojebávat stát. Tak hele, Slovensko, Ježíš Maria, ty vole, otázka, jestli to zdanění by tomu pomohlo, jako jo. Pavel RP, že u něj bydlí máma, no a Čeky zase RP, že Mirka je fakt reálná a vyskytuje se v té nemovitosti. Hodně lidí mělo stoka na účtě předloni, teď už mají jenom 77 tisíc. Ne, mají furt stoka, ale se 77 tisícema současný kupní síly. No jasně, ale když bydlíš u mámy a neutrácíš, tak polka. Jo, to, hele, jako ty to víš nejlíp. To jako jak tomu nemám co říct. Já to vím z první ruky, ne, asi. Přesně, já už tomu nemám co dodat. Díky, Kubičeko, díky, šéfe. Já akorát vím, jak slastný je nemuset platit nájem ani hypotéku, ale to je tak jako všechno, co k tomu můžu dodat. No jo. No jo, ty milionářů blbé. Cože ty kundo, vole, mám zase začít. Teď si začal ty, že jsem milionář. Teď jsi to doslova řekl ty, takže když já ti řeknu zpátky, ty jsi ne, taky milionář na koruny. Já jsem řekl, že jsi milionář, ale ty si to tajně naznačoval. Ani ne tajně, ty jsi to okatě naznačoval, že nemáš hypotéku a máš koupený byt, ty kokot. Co? Ne, ty vole. Co? Milionář, jebe ti? Doslova konverzace, kurva, ty vole, byla. Že ty píčo, vole, já vím, jaký to je platit hovno, když seš u mámy, ty vole, já říkám, já vím akorát, že jaký to je neplatit nájem, ty vole, a hypotéku, a ty koko, no, no, řeknu snad já tobě, jsi milionář, kde si ušetřil, ty vole, skrze mámu, takovej balík, ty píčo, že to teď můžeš platit, protože máš 0-0 výdaje, ty koko. Kdo tady naznačuje, že je milionář, kdo to naznačuje? Milionů korun. Doslova, ty si prostě na ferovku řekl, píčo, platím vyloženě 0 měsíčně a všechny peníze schromažďuju a investuju a ty vole, já jsem milionář, tak co ti to jebe? Píčo, já jsem neřekl nic, že schromažďuju ani investuju a ty si řekl, že máš vlastní barák za několik milionů. Ty vole, já jsem řekl, že nemusím platit nájem, to je úplně to samý jako ty koko. Ty si řekl, já jenom vím, jaký je to neplatit nájem a neplatit hypotéku a tím naznačuješ, že každému dojde, že to znamená, že máš nemovitost za několik milionů. Ty koko, ty jsi poslední 4 roky na topu, ty vole, co za Twitche. Tam všechno. ty koko, ty doslova, ty vole, máš 300k, ty vole, od Kubiše a pak řekneš, že nemáš žádný náklady, protože jsi u mámy a nejvám pilkuješ tím, že ty vole, jsi milionář, tak tobě to jebe, ne? Díky nevrstope za tu pajdu. Ty vole, Kubišové doná byly minulý jaro. A jaký velký náklady si od té doby, jaký obrovský náklady si od té doby měl? Tak nájem platím. Nájem platím. Proč platíš nájem ve vlastněném baráku? Protože chci podpořit rodiče, jo, protože to mají těžké. Tak to já, tak jasně, já tak ty vole, tak to je, že dáváš příspěvek na bydlení rodičům. Ne, já tomu říkám nájem. Je takhle. Nájem. Všechno je drahé, tak se utratí ani nevíš. Ty nejasi, já fakt nevím, já prostě, já nemám tušení. Náklady, víš, co jsou největší náklady, investice do krypta. Pičo, ty vole, nejasi, čak jsem říkal investice do píči. No dobře, ale proč to říkáš, aniž bych to řekl první já? To je debil.
že Vojto na Bitcoinu je 19 370 dolarů, píčo, zase po 20k. A to teprve dneska odpoledne, dropnou měsíční update inflace v Americe, ty píčo, jestli to bude nad 8,8, tak to bude bída, ty vole. Co zpět ten Bitcoin na 17, imho. Ty jsi chtěl swing trading. Věru se investice, jako jsou náklady, seriózní otázka. Jako v daňovém přiznání? Jo, ale jenom na tu investici. A.k.a. když koupíš Bitcoin za 10 milionů a prodáš za 12 milionů, tak ty tak si dáš, že investice si měl 12 milionů ano. 10 milionů z toho jsou náklady. Ano. Daníš. Zisk minus náklady. Milionářů je hodně, co to neuvědomí. Kdo koupil byt lomeno barák před 10 lety za 2-3 miliony na hypo, jak se současnýma cenama je teoreticky milionář s hypotékou. Jo, akorát, že takhle. U milionářů je většinou ta základní definice, že musíš mít milion v té dané měně a mohl by si o něj z fleku přijít a nijak to neovlivní tvojí životní úroveň. A.k.a. jasně, každý, kdo vlastní byt v téhle republice, pokud není v Mostě, je vlastně milionář. Ale pokud je to jediný byt, ve kterém ty žiješ, tak nejsiš milionář, protože se nepočítá do tohle z toho vlastní bydlení. Ty vole, to je definice, kterou si vymysleli milionáři, aby se každému nemohlo říkat milionář. No jasný, Vojto, no. Pušej to na nás chudé, ty hajzle, milionářský. To je gatekeeping milionářský, Melkare, ty k nám prostě nepatříš. Milionářský gatekeeping ukázku. Ty k nám prostě nepatříš a nikdy nebudeš. To je takže ty o sobě říkáš, že jsi milionář? Dobře, pojďme se podívat teda, co vlastníš. Aha. Já jsem dolarový milionář. No. Když se čteš poslední dva Forbesy, jak to vychází? No, tak nefrajer. My víme, že máš hodně peněz, Vojtu. No, nemám, no. Ne. Jsem všechno utratil, aby moje rodina bydlela a pak jsem to nalil do krypta. Takže dvaja nebitcoinoví milionáři se hádají, přesně tak. Přesně. Pičo, ale jako nejhorší je, že já jsem zaplatil daně za ten Bitcoin teďko, ty vole, chápeš? Když jsi ve ztrátě, tak platit ty vole daně za zisky minulého roku je ty píčo opravdová slast. Díky Kubičeko, díky šéf. Zasranej bear market, chápeš? Hezky řečeno. Prosím, nejeste mě proletáři, ta nemovitost sice stála 100 míčů, ale je jenom pro mě. Ale asi by se měl blížit k tomu dolarovému milionáři, to nebudu komentovat. Jako řeknu ti to úplně jednoduše, ty vole, na účtě fakt nemám milion dolarů. Jako opravdu nemám. Dej tomu ještě tak 10 kolekcí. Jako kdyby si sečetl ty vole současnou tržní cenu nemovitostí, které jsou na mě napsané, nebo respektive které jsem jako pořizoval, do toho tam dal krypto i se současnýma napíču cenama, tak jako těžko říct. No. Ale ty vole, to prostě jako, to je natolik proměnlivý, že... Proč oni chytají, když spadnou taky? Co když mám panství za 20 míčů, ale na účtě ani jinde nemám milion, tak nejsem milionář? Nejseš, protože v tom panství bydlíš a je to tvoje, i kdyby si o něj přišel a kdyby si ho smáznul, tak seš pod mostem nebo musíš být v nájmu. Přesně tak, to slyšíš. Musel, kdybys to panství za 20 prodal za 20 milionů, a koupil byt za 10 a těch zbylejch 10 si nechal naučit, tak seš. Jo, a slyšel si to z první ruky od milionářského gatekeepera, takže... Přesně. Mluv si s flagrem o investicích, máš v tom dlení určitý mezery, co to docela Amerikan investuje podle mě. Pravda. Je to pravda. Není pravda, ty si vše... No, nebudu říkat. Amerikane, investuješ do Warren Buffett fondu? Ne. Nevím, no, jako ty vole, nemít nějaký peníze podle Warrena Buffetta investovaný je docela jako noobovský, podle mě. Ale takhle se ty žebříčky například miliardářů nepočítaj. A kdo do píči mluví o žebříčku, ty vole, miliardářů? Chtělo by to nějakou konverzaci pro běžné občany. Něco no já souhlasím, já na ní čekám, ty vole, já prostě... Já taky na ní čekám, ale čekám, ty vole, ale ty vole, ty stimuly z toho četlí. Tak ty vole, už to prostě... Ale minulé to prostě byli černošský ty vole basketbalisti a krádež spermatů. A dneska ty vole se točíme okolo tohle, já nevím no, já na to taky čekám. Já nevím no, protože ti milionáři jak slyší o penězích, tak nepřestanou mluvit. Ale píču vole, akorát tady kurva se řeší Amstra, Lukáš, tebe samotného zajímalo do píči, za kolik je ty vole biznis na tu kubu, ty koko. Pravda, bylo zajímavé třeba. No.
se lidi dozvěděli něco důležitého. Je docela sranda, že Křeček, co investoval do krypta a streamovalo se to, má větší procentový zisky než ty. Není to sranda, protože ten Křeček je mrtvej už několik měsíců. Bylo to na Twitch zprávách, ten Křeček chcípnul po tom, co udělal ty gainy. Ty vole, tak to musel být stresující, kurva. Ten Křeček doslova na kryptu vydělal víc než my za rok a půl a pak umřel. To je možná lepší, bejt bear marketu, ale žít. Přesně. Křeček se neřídil základním pravidlem health and wealth. Křeček hlavně prostě si nepustil Imho ani jedno video Erika Meldíka, jinak by tam prostě konstantně šlapal na to tlačítko koupit Tesla akcie. Bitcoin půjde na 10 a níže. Ty vole, a je to tady, je to tu. Hele, už jsem čipy do grafik volně dostupný, tak proč vás ještě to krypto sere? Ale je to tohle nesere, oni ti říkají, co... Tohle to očividně sere, to krypto. Ale je to nesere. Z jakého důvodu? Oni to nesere, oni to říkají, abys to shortoval s pákou a měl na mezonet. Jak ta cena, jestli půjde níž nebo výš, když se to tak zapálení, tak jak to ovlivní, když přejete kryptu, aby neuspělo, tak co vám to přinese do života? Čipy do grafik už kurva jsou, si můžete zahrát třetího zaklínače na 4K. Hej, idiot. Já tomu Křečkovi závidím. Lepší mít peníze a umřít, než nemít peníze a žít. Kámo, mě prostě cápek na ferovku napsal do chatu. Já závidím mrtvýmu Křečkovi. Jehož sláva byla, že týden běhal na Twitchi a mačkal tlačítka nákup a prodej. Kámo, jestli tohle není vyloženě stělesnění četera ve 2 ráno ve všední den, tak už nevím, co je. Kámo, neřek právě, jsem na Discord skupině a proto vím, že Bitcoin půjde na 10K, to neřek, že ne? Jo, řekl to, že si to předplatí ještě. A ještě jim za to platí, ty piču. On platí lidem na Discordu, aby byl v chatu, kde se baví o ceně Bitcoinu. Já to mrdám. Já jsem si myslel, že ten cápek, co mi tvrdí, že Bitcoin půjde na 10, proto viděl na tradingview.com, kde jsou na to analytics a technická prostě analýza. Že to je absolutně jasný, díky tomu, že to je na tradingview.com. Že to, jako, to je debil, ale aspoň si za to neplatí. Ale ty piče, tenhle cápek to regulérně to předčil. Víš, co já nikdy nechápu, u těch lidí, co si doslova platí, ty vole, aby byli v Discord skupině, aby věděli, kam poje krypto. Pokaždý, co se jich zeptám, OK, a proč to nelonguješ nebo nešortuješ a nemáš tady tier 3 saba a vyloženě ty vole nemovitost. Tak oni ti na to vždycky odpoví nějakou úplnou píčovinu, nějakou úplně totální výmluvu. Asi jako ty vole, když já se snažím vymyslet, proč už rok a půl mám cvičební stroje ve svém vlastním bytě, abych nemusel do fitka mezi lidi a stejně jsem furt tlustej. No, to je docela dobrý přirovnání, ty vole. Já vím, proto jsem to řekl. Za něco a nepoužíváš to. Já tady platím saba a jsem tlustej taky. Čet už se řešilo, že četeři, když jsou dostatečně dlouhou dobu u streamera, tak víceméně se stanou obrazem toho streamera. Počkej, pokračuje, to je jedno, kolko platím, týpek, čo tam jde, už jsem kolko na tom X nahrabal na altcoinu. Ty píče, já vždycky přemýšlím, jaká ta odpověď bude příště. No jako tak dobře pro tebe. Jedině dobře pro tebe. Wow, já jsem viděl totální bangry na altcoinech. Ne, opravdu, hele, ten Elon Cumcoin se opravdu udrží. Ne, opravdu, příště to vyjde znova. Postupil jsi? Jo. Ne, já ne. Jeden tweet a jsem tam, baby. Sápkovi se podařilo vybrat Squid Game Coin. Ne, asi. Ten Sápek se u tebe v chatu doslova, ty vole, se mu podařilo vytáhnout Squid Game Coin předtím, než to rak půlnuli. Co se stane, až dotěží Bitcoin poslední? Pokračování. Nevím, aký má půjta problém, Bitcoin už nebude tam, kde bol, si len myslíte, svět jde do prdele. To je nejlepší zakončení, si myslím. To je důstojné zakončení této ságy. Takže svět jde do prdele a proto prostě a jednoduše se lidi budou víc spolíhat na klasickou měnu, nebo jako, jaká je ta pointa? Svět jde do prdele a Bitcoin se změnil. Jo, takhle. Já tady mám teďko podobný názor v chatu, ale nestihl jsem ho úplně přečíst za prvý. A za druhý jsem ve finále, tak ho nechci úplně číst. Zabijáš. Ale něco tam bylo. Ale chápu, když lidi krypto sralo,
kvůli tomu, že nebyly čipy, ale jako proč by tě to mělo vyloženě? Ne asi, ale za to může vyloženě jenom krypto, za to nemůže třeba Nvidia, která měla 300% nárůst ceny akcí a regulérně ty ceny šponovala sama od sebe. Protože věděla, že ty těžaři to i tak koupěj. Prostě a každý její, ty vole, každá její blokace, že to půjde jenom na hry a ne na těžení, tak regulérně byla prolomená za úplnou chviličku. To je ten přesně stejný problém, jako jsme říkali, když někdo vysvětluje, proč nemá někoho rád. Prostě kurva na tu topku řekněte. Přeju tady těmhle těm lidem, aby byli spadne, jak jsem v píči. Investovali do krypta. A přeju všem, aby neměli prachy. Já se myslím, že to spadne. A je to. Nemusíme to zbytečně zaobalovat. Ty kundo, co? Jak mě kurva? Tam ani nic neprojíždě, bejču skurvenej. Ty vole, rychle to vypnu, abych neviděl, že vyhraje Dragonam, ty vole. No ty vole, tak to bych se rychle, posral. Rychle jeď. Nvidia to nešponovala, nebylo supply. Mhm. A proto dostali 3 miliony dolarů pokutu za to, že lhali vlastním investorům, že ty nárůsty akcí nejsou převážně od těžičů. Doslova dostali pokutu několika milionovou za to, že sami moc dobře věděli, že za tu velkou cenu to kupujou hlavně těžiči, protože hráčům se to absolutně nevyplatí. To, co se mi snažíš nalhat? Co tady psal? Upřímně, tak bych byl rád, kdyby krypto padlo. Proč? Připadá mi, že se z toho stala čistě investiční, silně volatilní měna, která prostě v současnosti moc nepomáhá, ale spíš škodí. Jako, hele, takhle, to... Regulérně to využití, to reálné využití toho krypta, tam jako furt je, ale ty pičo, regulérně po tom, co ty vole se stalo s těma NFTčkama při tomhle s tom posledním bullrunu, tak se fakt jako ukázalo, že to není ready, fakt ten trh není ready na to, aby to bylo regulérní platidlo. S tím, jak je to volatilní, s tím, jak to rejči všichni shromažďují a spekulují s tím a investují, to fakt jako na to není, no. To souhlasím. A vždycky ty, když přijde někdo vole z Bitcoinového kanálu a řekne, hele ty vole, zase si můžeš koupit kafe, jasný, ale do prdele, kolik lidí to dělá, ty vole. Nebo, hele, Bitcoin jako ty vole je 10x jako efektivnější a šetrnější k planetě než náš bankovní systém současný. Říkám, jasný, ale jaký objemy přijdou za 24 hodin přes bankovní systém a kolik lidí si běžně něco koupí za Bitcoin. Víte, to je úplně ty vole neuvěřitelný nepoměr. Já s tebou souhlasím, že ty vole jako ačkoliv to držím a jsem nasranej, ty vole, že tam jsou mínusy. Tak ty pičo, to co jako ten bullrun, který byl minulý rok, to už se dostalo fakt, jakoby když ten Bitcoin byl na těch 69k a Eminem si koupil v opici a NFTčko ty vole na Twitter. A každý ty vole minicoin byl rug pull, každý prostě zasranej altcoin. A ty NFTčka prostě začaly ty vole dávat úplně, jakože ho nacpou to do her ty vole, bůl podle toho Alba všechny píčoviny, lístky na koncert ty vole. Tak to už bylo tak přesaturovaný, že to regulérně fakt jako potřebovalo spláchnout, potřebovalo to opravdu NMU. Jo. Ty keci o webu 3.0, metaverzu a podobný prostě úplně absurdní píčoviny. Co je web 3.0? No to je jako tenhle web, ale bude tu na blockchainu. Dobrý, a teď jakoby co tam budeš dělat? No můžeš si koupit metaverzu barák, úžasný, ale co třeba jako tam bude fakt zásadní? Už bylo v Second Life. Kurva. Teď vážně, jak moc to Ponzi sleduješ a dění kolem toho Bitcoinu, mě vybanovali na Discordu všechny medvědy a zbyli tam jenom šašci. Tak to je klasika, že ty vole na Redditu prostě kryptoměn se vždycky snějou medvědům versus když jdeš ty vole na subreddit, který je proti Bitcoinu, jak se to jmenuje, Batcoin, má asi tak 150 000 followerů, tak tam se zase smějou v moment, kdy Bitcoin prolomí 20 táců ty vole a prostě tam píšou, sdílej tam příspěvky borců, co vždycky napíšou moje dvě děti nemají žádný spoření, ani na ně neberou hypotéku, místo toho budou vlastnit 50 Elon coinů. A ještě mi poděkujou, až budou na výšce, jo. A takovýhle sračky prostě. Hlavně, pořád se to opakuje, to je prostě sinusoida, která se opakuje pořád dokola, ať už na to, ať to někdo vychvaluje nebo nadává, pořád je to samé dokola. Když to padne, jsou ty samé keci, když se to zvedne, jsou úplně ty samé keci, už několik let se opakuje pořád to samé, ten stejný narrativ. Já jsem do Bitcoinu třeba investoval jenom kvůli té technologii. Já rozumím ten odpor těch bitcoinových jako maxis v tom, že prostě ten, že se z toho stal investiční hazardní nástroj se samýma rugpoolama, obrovskýma slovíčkama jako metaverse a podobnýma prostě píčovinama.
Zatímco jsou tady lidi, kteří regulérně opravdu věří v ten základní koncept toho, že to je decentralizovaný vlastní financí, který nikdo jako prostě nemůže ovlivnit, jak se vydávají, kolik se jich prostě vyrobí, kolik se jich jako to, kolik se jich vytěží. Je to předem všechno už naurčený a prostě to tak bude a už to nikdo nezmění. A nikdo na to nemůže sáhnout, ovlivnit. Tomu já rozumím a ta myšlenka je prostě, ta myšlenka je atraktivní. Jaj, do kuče! Jsem dole. Kurva! A rozumím, že tuhle snahu neuvěřitelně znehodnocujou lidi, kteří prostě nalítnou a koupí každou skurvenou mrtku, lidi, co pumpujou Dogecoin, jo, všechno tohle z toho, že jo? Jo. Nicméně, ty vole, nicméně to je to, co z velké části přispělo tomu, že ten bull run, že to dosáhnulo až na tu šílenou hranici skoro 70 táců dolarů, že jo? Takže teď prostě se takhle bude mlátit, tak kdo ví, no. No, to je vždycky o tom, jaký tok informací chceš poslouchat. Je jasný, že když si vybereš narrativ automaticky, že to je špatný. A pak sleduješ jenom tyhle ty maximalisty a lidi, kteří jsou jak v kultu a tak je jasné, že si to akorát víc a víc nechutíš. Ty vole, kamo Jakub, mě 4 dny v kuse mrdá za to, že nepustím hororovku a dohrá Fall Guys. A teď prostě ve 2 ráno se rozhodne, že když už jsem ty hororovky odehrál, tak je čas mě zmrdat za něco jiného. Vojto, já to nechápu. Jsi úspěšný člověk s prachama ve velmi dobrém vztahu a teď už ti zbývá být ten gigachat, ale ne. Ty jsi prostě rozhodl být tlustý prase místo toho, aby si měl vůli a každý den dělal kliky. Z chyby, udělal si vyvážený jídelníček pro to, aby ses vypracoval a už by ti v nic nechybilo. Jakube, a napadlo tě možná, že to je systematický, fight clubovský, já nechci být perfektní, protože když opravdu si myslíš, že tohle je poslední, co mě v životě chybí, co já budu dělat, jestli toho dosáhnu třeba v 26? Co mi vlastně ne, v tom životě pak zbývá? On vysvětluje ne, abys ty byl perfektní, ale abys ty byl pro něj perfektní, chápeš to? Já říkám nasrat na dokonalost, já říkám nasrat na to, nebuď nikdy perfektní, vždycky buď nedokončená skládačka, ať máš vždycky co řešit a vždycky co dělat.